let, 176 cm, 70 kg. Vol Team. Jeho trenér Matěj Valoušek má jeden zápas v MMA. Jeho vzory John Jones. Jeho moto nikdy se nevzdávat. Oleg Serdiu! 17 let, 186 cm, 70,4 kg na váze. Komplex Jim Lowney, jeho trenér Radek Sakr. Jeden zápas MMA, 5 v grapplingu. Jeho vzor Usain Bolt. Milan Mezera! Tak uvidíme, co Milan proti Olegovi myslí. Jinak já, když jsem se s Milanem bavil vlastně před zápasem, ptal jsem se, co ho přivedlo k MMA, tak mi říkal, že YouTube. Tak, Milan začíná jedničkou, předním jabem, který prochází. Sem tam dokáže najít mezeru. Oleg teď se zvedákem. Wow. Tak, ale ale tady přestřelka. No a tady tato přestřelka se diváku může líbit, protože jak Oleg, tak Milan si nic nedarují. A oba trefují, ty údery tam procházejí v obou případech. Hezky, oba dva nádherně. Já věřím, že už ne, tak se to líbí jejich trenérům, že se utrhli v tom začátku. A diváci to určitě ocení, tady Oleg hezky trefil levý hák. No samozřejmě tím, že jsou bojovníci 17-letí a jsou to vlastně jejich druhé zápasy, tak to může sehrát svoji velkou roli, že ta přestřelka je skutečně jako neobvyklá na úvod zápasu. No, proto se říká, že někdy amatérské zápasy jsou atraktivnější než ty profesionální, protože borci tam neznají ještě tu brzdu, občas nedrží tolik taktiku, ale tady nádherně. Milan to tam hezky poslal a... Využil toho podklouznutí Olega. Oleg nevypadal, že byl nějak extrémně nahulený, ale podklouzl to a tady zase dal hezký spodek. Ano, přesně tak. A nádherný. Olegovi tam funguje ten levej hák? Krásně se umí potopit a opět. Jde tam pod ty údery toho Milana Mezery. Je vidět, že oba borci se pasovat nechtějí. Chtějí si to rozdat, je to takový boxerský zápas v MMA. Tady první kop, v zápase padnul. Nádherně. Tak, protože jsou, za sebou mají 2 minuty, tak stále ale tady trefují. Ale hezky, hezky trefuje. Teď se borci oba srazili hlavama. Oleg tím levým hákem i z ústupu to tam hezky dokáže trefit. I na to, že je výškově menší. Přesně, umí si odstoupit, ubránit to. Zase, a opět. Zase ten levý hák. Teď je pravej. Zvedák. Ale je vidět, že pomalu bojovníci nám tuhnou, protože ten start byl opravdu šílený na začátek. A skutečně vydrželi 2 minuty v kuse, ta přestřelka byla... A tady nádherná pravá. A máme tady první pasování u klece, ale ne moc dlouhé. A Oleg zase opět. Ty háky mu fungují a to buškik, ale tady je nádherný buškik. Na vysokého soupeře. Další levý hák. Tak a tady nádherný uhnutí úderu a Oleg opět přebral s vedákem na spodek. Další hák. Vstupu. Nádherné kolo, nádherné kolo. Tak uvidíme, jaký bude začátek toho druhého kola. A opět tím levým hákem tady Oleg z ústupu úřaduje. Je to takový pull-side step. Pravý hák nádherně. Teď už tady kombinace zavřená nohou. Více úderů. Milan hezky z té dálky, no měl by pracovat více na těch direktech a nechodit tak blízko kolegovi, protože ten tam hezky kontroluje tím levým hákem. Využij těch 10 cm tu svoji výškovou převahu. Je vidět, že tady borci už trošku zvolnili. Už to není takový a takhle opravdu kloužil. No. A zase. Levej hák z ústupu. Což samozřejmě může ovlivnit i psychiku bojovníků, že si nedovolí tolik. Za chvíli, když si nejsou jistí na těch nohách. Opět.
Oleg tady přebírá trošku otěže zápasu, si myslím. Opticky to tak vypadá, že Oleg přebírá. A nádherný pravý hák. Pravá, levá. A tady to tam. Tak tahle kombinace je Ježíš zavřená kopem. Ten high kick teda nedošel na hlavu, ale tady pravá, opět a čistá. A teda musíme uznat, že Milan teda vydrží. Máme tady první pasování, tak uvidíme. Hezký high kick z ústupu. Oleg, přesně tak, z ústupu trefuje. A hezký ponoření s duckingem a pryč. To se v amatérském MMA tolik nevidí. Takhle kvalitní postoj, ten tam úplně není. A teď to vypadá, Oleg, který... že Oleg přebírá ty otěže úplně. No a Milan bere záda, má tady spojené ruce a měl by ten takedown doručit. No a jsme poprvé na zemi. Tak uvidíme, jak dlouho se tam borci ohřejí. A Milan, jelikož v tom zápase v postoji začíná prohrávat, tak by to na té zemi měl udržet o něco díl. Tak a uvidíme, jestli se projeví ta škola Radka Sachra, který sám je velký judista. Milan přeci jenom v té pozici toho gardu nic to v jeho případě neřeší v tomto kole. A opět jdeme do postoje a nádherně se zvedákem odchází z klinče. No to nádherné potopení. Vypadá, opět, že Milan je otřesený. No a tady by rozhodčí mohl každou chvíli zasáhnout. A úder do slabin. Tady se stopuje čas. Tak to možná v tuhle chvíli nahrává víc Milanovi, který tam skutečně byl otřesený. Těch úderů tam koupil několik. Od toho podkopnutí vlastně, které tam Oleg z toho gardu. Finále, hezký levihák. Tak Oleg se zase krásně potopil. A je tady konec druhého. Fight jde do svého finále. Tak. No a na to, že to je rezervní fight a oba borci jsou mladí a nemají tolik zkušeností, tak za mě je tohleto zápas večera. Nemají za sebou žádnou dvouměsíční přípravu a podobně. V případě Olega je to týden. Tak já si myslím, že i pro vás, milí diváci, je to atraktivní zápas. Oleg opět hezky přebral tady pravým capákem, teď zase levým. Milan by měl prostě víc pracovat na těch direktech ještě z větší dálky. Krásně střídání. Nádherná prava. A opět haky. Milan by měl asi být se zápasem na zem, protože v tom postoji se mu tolik nedaří. Teď už tam skutečně v tom postoji přebral otěže ten Oleg a je to vidět, jak krásně střídá ty polohy, hlava, spodek, hlava, spodek. Na to je bohužel Milan už v tuhle chvíli hodně pomalý a nestíhá kontrovat. Nádherně. Skvělý ducking. Uhyb a levá. A to byl hezký zvedák. Prošel mezi rukama. No a Oleg tady předvádí nádhernou boxerskou dovednost, protože tady Milana trefuje skoro vším, co pošle, tak trefí. I když klobouk dolů, co Milan ustojí. To teda. A máme tady konec. Máme konec zápasu. Milan už prostě je vyřízený, je to na něm vidět. Hold. Oleg těch úderů trefil moc a ringový rozhodčí to vidí. TKO ve třetím kole se jim stává. Oleg Sen!